Podívejte se na události posledních březnových dnů. Začíná Opavský expres. Exkurzí do knihovny Petra Bezruče uzavřeme měsíc knihy. A milovníka piva nejen moku, ale také jeho historie v Opavě pozveme na zajímavou výstavu. Tak začínáme. Opavská městská policie chystá modernizaci monitorovacího systému. Vznikne zcela nové operační pracoviště a k současným 14 kamerám by měly přibýt ještě další tři. Jeden pevný kamerový bod a dva mobilní. Kamerový systém hlídá bezpečnost v ulicích Opavy od roku 2001. Postupem času byla monitorovací zařízení rozmístěna na 14 strategických místech ve městě. Záznam z kamer využívá ke své práci nejen městská policie, ale také ta státní. Muži zákona by mohli v rámci projektu Prevence kriminality získat peníze na další kamerový bod. Je dohoda s policií České republiky, že bude v Kateřinkách, v křižovatce ulice vrchní Ratiburská. Jde o to, že v této lokalitě není žádný kamerový bod. V rámci projektu by měly přibýt také dvě mobilní kamery, které by mohly být podle potřeby umístěny kdekoliv ve městě. Tím by počet kamer mohl dosáhnout 17. Je to příspěvek k bezpečnosti občanů. Je to veli, mnohdy velmi důležitý důkazní materiál při nějakých trestných činech, kdy jsme schopni třeba takhle lépe, nebo mě, policie státní vypátrat pachatele. Síť kamer ve městě zcela jistě dělá opavu bezpečnější. Kriminalita tady v loni poklesla o 14 trestných činů ve srovnání s předešlým rokem. Zvýšila se také objasněnost, a to na 60 Spolupráce strážníků se státní policií by měla být ještě těsnější. Jde o to, aby policie České republiky měla jaké se sdílené pracoviště, aby mohla nějakým způsobem zatím pasivně, v případě potřeby konkrétní kamery i aktivně pracovat s některým kamerovým bodem a měla samozřejmě stálý náhled na kterékoliv kamerové stanoviště. První změnou, která nastane už v následujících měsících, je přestavba současného operačního střediska městské policie, které je zastaralé. Jsou tam věci, jakožto vzdálenost vlastního pracoviště od monitorů, Práce se záznamy v současné době jsou tam dva systémy, naprosto nepropojitelné. Byť je tam nějaká klimatizace, tak nějakých sedm učících počítačů určitě nepřispěje k komfortu. Do nově opravených prostor by se pak strážníci mohli vrátit na konci léta. Přestože kniha má v současném světě médií silnou konkurenci, stále zůstává klasická papírová kniha nejčastější výpůjčkou v knihovnách. A to i přesto, že jí zdatně konkuruje kniha elektronická nebo zvuková. Potvrzuje to i téměř 9000 čtenářů knihovny Petra Bezruče. I tak to může začít první cesta mezi knižní regály. Do knihovny na besedu přicházejí žáci první třídy, tedy čerství čtenáři. Když přijdu poprvé do knihovny, tak jim vlastně vysvětlíme, k čemu knihovna slouží, jaký je rozdíl mezi knihovně a knihkupectvím, vlastně jak máme u nás rozdělané knížky podle věku. Zároveň potom vlastně ukazujeme, jak se k knížkám nemají chovat. Většina dětí to ale už ví. V knihovně totiž nejsou poprvé. Let, kdy je tam přivedli jejich rodiči ještě dřív, než začali chodit do školy. Mám ráda knížku Tři bratři to o Čtenáři do 15 let tvoří z celkových 8608 čtenářů asi jednu čtvrtinu. V opavě do knihovny chodí 15% obyvatel. Nejpočetnější skupinu tvoří náctiletí a potom lidé důchodového věku, častěji ženy než muži. Zatímco počet čtenářů se v poslední době nerozrůstá, počet výpůjček ano. Lidé nejspíš šetří a jednu legitimaci používá více lidí v rodině. My jsme v, asi v uplynulých 6 letech stoupali se čtenáři a potom samozřejmě došlo k nějaké stagnaci a čtenáři nám vlastně klesají, ale je to v řádech desítek. Ročně přibude do knihovny 270 tisíc knížek, které putují i do sedmi poboček. Nakupují se ale také časopisy, audioknihy, elektronické knihy či zvukové knihy. Utratí se za ně 2,7 milionů korun. Kolegyně preferují nákup s knihou v ruce, protože samozřejmě podle lakové obálky se nemusíte mnoho strefit do 14. vkusu nebo do toho obsahu. Sklady knihovny ale nejsou nafukovací a tak je nutné čas od času zastaralé, poškozené či nezajímavé knihy vyřadit a použít je třeba takto neobvykle. První veřejná diskuse od podzimu nově zvoleného vedení města s občany se plánuje na 11. dubna. V sále purkmistrů obecního domu se lidé budou moci setkat s vedením města v čele s primátorem Radimem Křupalou. Začátek tradiční otevřené radnice je v 16 hodin. Od dubna začnou Opavské školy spolupracovat na místním akčním plánu, který bude podporovat rozvoj vzdělávání a to až do roku 2023. Díky němu budou moci školy získat peníze z operačního programu výzkum, vývoj a vzdělání. Na Opavsku se do plánu zapojily téměř všechny základní a mateřské školy. Od dubna začínají tradiční farmářské trhy. Prodejci zde budou nabízet sazeničky, ovoce, zeleninu, maso, med a další produkty. Prodejní stánky najdete na dolním náměstí vždy ve středu a v pátek od 8 do 16 hodin. V sobotu si pak můžete nakoupit od 8 do 12 hodin. V následující reportáži se podíváme na přehlídku dětských divadelních, loutkářských a recitačních kolektivů divadelní Lízátko. Do Opavy se sjelo celkem 10 souborů, které usilovaly o postup do regionálního kola. Divadelní nadšenci z Opavska na tradiční přehlídce usilovali o postup do regionálního kola. Letos porota vybírala z 11 inscenací. Na scéně loutkového divadla je předvedlo 10 souborů z herci do 15 let. Mnozí z nich jsou pravidelnými účastníky přehlídky divadelní lízátko. Divadlo pro děti a divadlo, které hrají děti, je specifické, má určité limity. A my jako porota zase hodnotíme ten celek. Domácí divadelní soubory měly na přehlídce hned čtyřnásobné zastoupení. Porota do regionálního kola vyslala dva z nich: soubory Štěkadlo a Jitřenka. Ta zaujala premiérovým představením tajemství, které si sami pro přehlídku děti napsali. Je to takový příběh úplně jednoduchý, založený vlastně na tom, že svět je propojený a jako živly jsou propojené s lidma a že spoustu věcí děláme jako úplně zbytečně, když se neposloucháme. Já jsem byla země a moje ro role byla to, že jako by jsem byla strašně moudrá. Já jsem hrála oheň e, s kamarádkou Johankou. A myslím, že se nám to povedlo a bylo to dobré. Divadelní lízátko je přihlídka s dlouholetou tradicí, ovšem svůj originální název má teprve posledních pět let. Když děti chodí k nám v neděli na pohádky, tak neodmyslitelně k tomu patří lízátko. Takže když se to lízátko stalo takovým symbolem našeho divadla v podstatě, tak jsme to nazvali divadelní lízátko a děti také za představení to lízátko dostanou. Tato sladká odměna pak čekala na každého malého herce a jak jsme viděli, opravdu chutnala všem. A teď pozvánka pro milovníky piva. A to nemyslím jen konzumenty, ale i příznivce jeho historie. Ti zasvěcení už celé jistě viděli výstavu Opavský pivovar, která představuje dějiny pivovarnictví ve městě. První tři dubnové dny bude nyní tato expozice doplněna také o historii nejslavnějších opavských hospod a restaurací. Výstava, která je nyní k vidění v obecním domě, mapuje dějiny pivovarnictví v Opavě, a to od 13. století, kdy přemysl Otakar první udělil městu varečné právo. Teď k ní přibude doprovodná výstava. Ten název té výstavy se odvozuje od tradičního pivovarského pozdravu Dejbuch štěstí a celkově ta výstava vlastně navazuje na tuto současnou výstavu Opavský pivovar. Seznámit se zde budete moci podrobněji se 14 opavskými hostinci či restauracemi, kde se čepovalo pivo. A že výběr nebyl vůbec jednoduchý, dokládá fakt, že koncem 30. let minulého století fungovalo v Opavě 68 hospod a 13 kaváren. Uvidíte zde sklenice, do kterých se pivo čepovalo, také třeba láhve či korunky. Vystavena zde bude také třetinka, o které se říká, že z ní měl při své návštěvě opavy pít císař Franc Josef I. Já bych to ponechal tak spíš <laughs> pro přistajost každého z nás. V každém případě ta sklenice pochází z konce 19. století a je to mimořádně hezký a luxusní předmět. A ještě spousta dalších překvapení na návštěvníky výstavy čeká. Ochutnat je můžete v podstatě všemi smysly. Každý platící plnoletý, zdůrazňujeme návštěvník si bude moct načepovat vlastně pivo a s tím pivem si potom tu výstavu, výstavu projít. Pro děti potom bude nachystaná sodovka, sudová, kterou si taky budou moct načepovat do kelímků. A pokud chcete starodávnou hospodskou atmosféru nasát se vším všudy, vyzkoušejte tuto stolní hru Čamburína, kterou jste na počátku 20. století mohli najít v nejedné hospodě. Přídený výstavu dejbu štěstí. Přijďte do obecního domu schlédnout od 1. do 3. dubna. Čamburinu jsme si také zahráli a nemohli jsme se od ní odtrhnout. Doporučuji vám také vyzkoušet. Dnes se s vámi tedy loučím pivovarským pozdravem. Dejbu štěstí.